dostal špatnou známku ve škole, tak hodím nějaký koment. Hej trváče na YouTube, najíždím na Fortyho kanál a chystám se napsat, jaký je to dement. hej trváče na YouTube, Jsem tajně na netu, ale už musím končit, ať nevidí mě tu máma. hej trváče na YouTube. Hranice 50 000 odběratelů překonána. Ano, já jsem stále tu pro vás, tady vždy budu. Pořád si vás vážím, když si někdy trochu stěžuju. Já jdu skutí dopředu, mířím přímo nahoru. Nezastaví mě nějaký hloupej nápor hejterů. Hejtry tím provokuju, ze zhora je pozoruju. Jak se snaží prosadit, jejich závistí je blokuju. Ten dětský hejt ignoruju, za to co chci bojuju. Na rozdíl od nich s úsměvem a úspěchem bojuju. Cíl, který jsem si kdysi dal, jsem konečně překonal. Teď bojuju s chutí dál, můj další cíl zatejgrál. Necítím se jako král, když jsem si to vždycky přál. Tomu, kdo mi to nepřál, se teď můžu začít smát. Hej trváče na YouTube, Dneska jsem zase dostal špatnou známku ve škole, tak hodím nějaký koment. hej trváče na YouTube, Najíždím na Fortyho kanál a chystám se napsat, jaký je to dement. hej trváče na YouTube, Jsem tajně na netu, ale už musím končit, ať nevidí mě tu máma. hej trváče na YouTube. Hranice 50 000 odběratelů překonána. Zdravím pro vás, co mě neznáte, jsem Michael Portney, ano i já mám svý hejtry, šířej kolem sebe fejky. Přitom mají holí zadky, prázdní peněženky, neříkám, že já jsem milionář, ale mám na žvejky. Nejsem ani gangster a nikdy nebudu, to vám teď a tady klidně především a slibuju. Žil jsem dlouhou dobu v omylu, už nechci ani vteřinu, leru si na polštář, hodím na sebe peřinu. Vidím kolem debily, prej něco říct by chtěli mi. Klubej se si s tím peřím, že měl bych taky začít, nechci, děkuji. Chci poděkovat svýmu bráchovi, že mi podal pomocnou ruku, už nemusím se válet na zemi. Hej trváče na YouTube, Dneska jsem zase dostal špatnou známku ve škole, tak hodím nějaký koment. hej trváče na YouTube, Najíždím na Fortyho kanál a chystám se napsat, jaký je to dement. hej trváče na YouTube, Jsem tajně na netu, ale už musím končit, ať nevidí mě tu máma. hej trváče na YouTube. Hranice 50 000 odběratelů překonána. Jsem rád za kolegy, co se mnou spolupracujou. Na rozdíl od těch, co mě pak pomlouvají a lžou. Jediný, co by chtěli, je mít kariéru mou. Když si uvědomí pravdu, zelený závisti jsou. Někdo leze do prdele, já nebudu další, ne, já to dělám podle sebe, bez pomoci reklam, hele. Nejsem ten, co nemá kvalitu a jenom bere. A pokud se v tomhle vidíš, tak to bude problém tebe.